Ja, Krak. Może tak mi dobrze. Ugasz to. Dziwiło. Nie znał mi. Jajko. Jak zbijałe. Musisz sednąć od ni ten retyną. Jo, to strasznie parhala. No na se králi. Buďme to dána. Zaberte tam a tu. A Matě, projdi se. Kulavá to byla. Kulavá to byla. Vidím, mám taky takovouhle rybičku. Kulavá. Já tady čukám kapta. Tak tu jdu tady. Tak počkej, ne, teď tady dělám dokument. Ne, neumíš, musíš jenom jedním pěskem. To nejde. Ukáž, pojď dívka. Musíš tady. Pojď sem a ukáž mi to. Pojď sem a ukáž mi to. Děláš všechno pro mě, no. To je, Martio. Ona dělá všechno, ona zavírá všechno, ale nosu nikdy. Ty máš teď kapr, ne? To musíš takhle. Ty úplně kapr. Mně taky nejde. Můžeš johat. Ty vole, to je nechutný. Johat neumím. Puška, hele. Ty vole, víš, to je nechutný. Hele, pojďme na sebe, podívej, Betty. Teď jo. Počkej, já tady ještě natočím. Mám kobylu. Marťo, počkej na mě, já to taky. Tak už to ty máš dotoč. Tak počkej.